Bude na plátě, když bude dělat pokus. Záběr číslo. Nebo to napište na počítač, jestli si dokonce. Záběr číslo 80. Mám to tam. Natočil tohle? Jo. A vy jste prostě taky pustí. Šáhni si podají do toho tvaru. No, to bude ještě. Hej, tamhle si ještě něco nechal. Číslo 80. Číslo. Nechte, zůstaňte. Číslo 90. Šapkývou míru. Číslo 100. Rovnej 100, tak to musíš teď, ty vole. Tak to nevím. Já jsem to byla znovu sexy. Tak 102. Zrážko. To je jasný, vole. O! Víte, jako hovno. Tak 103. No, že si s tím koupil. Když ti dáme milion nožiček, vole. Ty vole. Chudák paní Dorinka. To sedu. To tu. To jde. Jo, no to jde. To jde se. Myslím, že tam teďka víc pěkně zasmrdila. Já už